celý březen jsme dostali od Spartana takovou domácí výzvu a soutěž, kterou nám celý únor krypticky teasoval. V podstatě sdílel jenom hashtag Spartan44 bez jakéhokoliv vysvětlení a nechal nás, aby jsme měli svoje teorie, co to znamená. Abych řekl pravdu, tak mě víc bavilo přemýšlet, co to vlastně znamená, než ta samotná výzva, ale dobrý. Myslel jsem si, že dostaneme nějaký virtuální závod 44-kilometrovej. Nakonec ne, budeme dělat angličáky. A to konkrétně 44 v kuse. To je víc, než co většina z nás v kuse kdy udělala. Podstata té výzvy a soutěže je naprosto jednoduchá. Udělat 44 angličáků, zaznamenat si svůj čas, hodit to do formuláře, který tady teda přikládám dole v info, a ten, co má nejkratší čas, vyhrává. Jednoduchý jako facka. Škoda, že to provedení není tak jednoduchý. 44 angličáků, to ucejtí nohy, prsa, ramena, celý tělo tě pak bolí. Nebo možná ne tebe, ale mě určitě. Soutěží se celkem ve 4 kolech a o co se soutěží, jsou volňásky na Spartana na registraci. Což je docela pěkný stimul, že jo, protože i ten nejlevnější Spartan stojí od 1200, vejš, možná už to 1300, přesně teďka nevím. Prostě strašný prachy to jsou, no. Takže snažit se vyhrát opravdu vyplatí. Jo, ještě jsem zapomněl. Spartan ještě teď sdílel, že budou každý týden losovat někoho z těch, co budou sdílet svoje výsledky, a ten vyhraje startovný na Spartan Trail 10 anebo 21 km. O důvod víc jim sdílet ty svoje výsledky. Do detailů, jak v tomto smyslu funguje age group, asi úplně zacházet nebudu, to bychom tady byli zbytečně o 5 minut díl. Prostě jenom udělej 44 angličáků, zaznamenej si čas, pošli to tam, hotovo. Pokud se teda kvalifikuješ do finále, tak se ti Spartan ozve s tím, že jsi ve finále a potom ve středu budeš na Zoomu a budeš muset udělat těch 44 angličáků znova. Před publikem. A nesmíš mít horší výsledek jak o 5%, než to, co jsi předtím publikoval. Teď, když natáčím tohle video, tak máme vlastně už druhý týden. Já nejsem k něčemu dokopu, tak to samozřejmě trvá, než udělám tohleto video. Takže 10 dní mi to zabralo, než jsem to začal filmovat. Hrůza se mnou je to, prostě trvá mi všechno. Dobrý, i kdybys třeba nevyhrál, což se samozřejmě většině z nás evidentně stane, tak proč nepotrénovat, že jo? 44 angličáků je mnohem víc, než co budeš potřebovat na jakýmkoliv závodě. Tam je postih vždycky 30. Takže proč nepotrénovat? Píš, jak se říká. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Něco mi říká, že na to bojiště si ještě chviličku počkáme. Jenom kdyby tě to zajímalo, tak tady teď pustím svoje časy z prvního týdne, pochopitelně v timelapse, protože bychom tady jinak byli hodinu. Tak zatím kvalitně potrénuj, hodně štěstí a čau.